Často se našich klientů ptáme, chcete počítat 10 000 nebo 100 000? Teď jste si řekli, že mi nerozumíte. Řeč je o provizi realitní kanceláře. Rozdíl mezi levným a drahým realitním makléřem bude 1 nebo 2 % z kupní ceny vašeho domu či bytu. Bavíme se tedy o několika málo 10 000 korunách. Kvalitní profesionál v realitním oboru prodá nemovitost o 100 000 dráž než amatér, člověk bez podpory, člověk začínající nebo dokonce laik. Je vám jasný smysl mé úvodní otázky? Důležité je, kolik nakonec za váš dům či byt dostanete vy. To je řád 100 000.